Matěj Bogdanský, nejlepší hráč družstva z FFK Petrovice. Matěj, poprosím tě o krátké shrnutí zápasu. No, na začátku nebylo to pro nás dobré, jsme dostali dvě rychlé branky, ale potom jsme to otočili, jsme dobře hráli v obraně, jsme bojovali a hlavně jsme střílali goly z breaku a to šlo. A nakonec jsme konečně vyhrali nějaké body a myslím si, že teďkom to půjde nám i budeme vyhrávat další zápasy. No. Děkuji. Děkuji a šťastnou cestu domů. Díky moc. Martin Vlček, trenér družstva ZFK Petrovice. Martine, poprosím tě o krátké shrnutí zápasu. Tak, konečně jsme vyhráli, takže za nás obrovská spokojenost, ale nebylo to vůbec jednoduché, zejména začátek, kdy nám tam spadly tři takové opravdu šmudly do naší brány, ale potom jsme se zvedli. A první třetina z naší strany už potom byla dobrá, měli jsme spoustu šancí, druhá byla taková nahoru dolů, no a naštěstí jsme to v té třetí překlopili na svoji stranu a myslím si, že dneska zaslouženě vyhráli, takže spokojenost. Bohužel takovým negativem je, že jsme asi na další dobu přišli o Kubu, který musel odejít do nemocnice, vypadá to na zlomený kotník asi. Děkuju a šťastnou cestu domů. Díky. Josef Macek, nejlepší hráč družstva FBC Šíři České Budějovice. Pepo, poprosím tě o krátké shrnutí zápasu. Tak myslím si, že oproti jiným zápasům jsme měli velice dobrý vstup. Že jsme hráli aktivně, snažili jsme se je tlačit a dostali jsme se do vedení, myslím si, že slouženě. A povedlo se nám proměnit přesilovky, což bylo super. Ale postupem zápasu prostě soupeř začínal přebírat iniciativu hry a přetlačoval nás v brejcích a byl houževnatý a to se mu vyplatilo. Díky. Lukáš Malý, trenér družstva FBC Šíři České Budějovice. Lukáši, poprosím tě o krátké shrnutí zápasu. Výborný vstup do utkání, ve třetí minutě jsme vedli 2-0. Místo toho, abychom pokračovali v nastolené hře, tak jsme pustili soupeře do tempa. Ten toho využil, dobře bránil, dobře blokoval, chodil do breaků a ve třetí třetině rozhodl. Jsme dneska nepředvedli výkon, který jsme schopní hrát a bohužel jsme ztratili všechny body. Děkuji.